jsem Martin Richter a hraju za Tatran Střešovice a za Národní tým České republiky. Za Tatran hraju už 3 roky, ale vzhledem k tomu, že minulé dvě sezóny jsem za Tatran hrál na hostování z jiného týmu, tak až teď můžu říct, že jsem jmenovým hráčem Tatranu. To, co tady vidíte, je hokejka, kterou jsem si vybral pro hraní. A teď vám povím něco o vlastnosti této velmi. K unihoku jsem přešel až před letošní sezónou, to znamená, je to pro mě nová značka a měl jsem možnost vyzkoušet si všechny možné varianty holí i čepelí. A hokejka Badge Curve 1,5 stupně s tvrdostí 26 mi přišla jako nejlepší volba. Na hokejce mě nejvíc zaujalo vyvážení a hmotnost té hole proti některým až příliš lehkým hokejkám. Tahle mi padla do ruky hned na první pokus a opravdu se s ní cítím velmi dobře. Hokejka má tvrdost 26, což je pro mě ideální tvrdost. Dříve jsem hrál s hokejkami s tvrdostí 23 a hned tak jsem zkušel 26, tak jsem poznal, že střelba golfem i tahem je lepší, než jsem měl dřív. Mojí specialitou je, že hokejku si zkracuju. Tahle hokejka má 98 cm. Je to proto, že už jsem od malinka nebo už několik let zvyklý hrát hokejkou stejné délky, proto jsem si i nové hokejky vlastně jsem se rozhodl si je zkracovat. Dlouho jsem zvažoval, jestli si vyberu klasickou rovnou hokejku anebo hokejku s technologií Curve. Nakonec jsem se rozhodl pro variantu Curve, a to proto, že moje oblíbená varianta je střelba tahem z výběhu a po vyzkoušení obou typů hokejek jsem poznal, že střelba tahem je z hokejkou Curve lepší. Takže proto jsem si vybral tuto hůl. Zatím mám trošku problémy střelbu umístit dolů, tak jak jsem zvyklý, lítá to trošku víc, než jsem byl zvyklý v minulosti, ovšem věřím, že se to určitě velmi brzy spraví. Jako čepel jsem si vybral čepel player, což je podle mě nejlepší čepel asi na více unihoku. A to hlavně proto, že mi naprosto vyhovuje technika driblování s balonkem. Já nejsem úplně rozený střelec, to znamená pro mě nejdůležitější, abych ten balonek cítil na čepeli a střední tvrdost té čepele mi naprosto vyhovuje. Věřím, že můj komentář vám pomůže při výběru té správné hokejky pro vás a pokud se budete chtít podívat, jak tyhle hokejky vypadají ve skutečnosti a jak se s nimi hraje, přijďte se někdy podívat na nějaký zápas Tatranu. Hlavně doufáme, že nás přijete podpořit na blížící se playoff Fortuna Extraligy. Mějte se s tím.